Děkuji, dámy a pánové. Děkuji úctivě. Dobrý večer. Jsem četl zajímavou zprávu české pobočky Aspen Institutu, která se zaobírá ekonomicko-sociologickýma vazbama a situacema. A oni píšou, že my jsme nedohnali teda za posledních 25 let Německo, ale že to není tak překvapivý, protože ho nemůžeme dohnat od 17. století. A mě to taky tak netrýzní, no tak v něčem můžeme být trošku pozadu, ale zajímavá je ta zpráva v tom, že říká, že možná už jsme na limitu toho našeho růstu, nemyslím teď hrubý domácí produkt, rozpočet a podobně, letos to vypadá docela dobře, ale jak si v tom globálu, že nás naopak ty slabší země začínají dohánět, protože my už možná nemáme potenciál, jak si růst dál, ale zajímavý je ten argument, který jsem četl, a to ten, že jak si jedna z věcí, která nám v tom výrazně brání, je celospolečenská shoda. Jakýsi nedostatek Česka a Československa do konce postaletí. Ono to vypadá, no, když se hádá, jako tak dobře, společnost je rozdělená, teď se to stalo v Americe, my si tady na to hrajeme se Zemanem a takový. Ale já jsem se s úžasem dočet, že to má ohromný dopad na tu společnost, protože ona pak skutečně není schopná dosáhnout některých výsledků. A dokonce tam mají velmi dobrý příklad, který jsem čet, že to je asi takový, jako když upečete velký koláč a máte jednu možnost říci, zkusíme upéct ještě větší. A nebo je druhá možnost, a ta prý se týká hlavně Česka, že si řeknete, to stačí a teď se porvem o to, co si z někdo vezme. Takže já to říkám proto, že vlastně všichni jsme zodpovědní za to, jak ta země poroste. A víte sami, nadáváme všichni na politiky, ale nikdo nám nebrání, abychom všichni byli politiky. Ty politické strany, tím, že tam nechodíme, nevstupujeme a neděláme to, to jsou takový kluby, který mají 10-20 tisíc lidí a rozhodují o nás. Přátelé, všichni do strany. Ano? Do stran!